Já když mohu s takovým člověkem mluvit, tak já mu nevysvětluju ničeho. Co potřebuje takový člověk je pocítit, že ho berete hrozně vážně, že je pro vás nesmírně důležitý a že je důležitou bytostí, že je nesmírně dobrou důležitou bytostí. To potřebuje pocítit ten člověk. Když to pocítí, tak je to naděje. Tak se otevírá pro jiné horizonty. Ale jakmile se k tomu druhému člověku chováme jenom jako k prostředku, který v nějakém systémovém určení plní jistou funkci, tak ho vlastně lidsky zabijíme.